Dobrý den, mým dnešním hostem je mladý, talentovaný a krásný zpěvák Vojta Drahokoupil. Ahoj Vojto. Ahoj, ahoj. Ty jsi měla na konci roku 2 zlomeniny. Už jsi v pořádku, žádné následky? Teď už jsem v pořádku, ale teď jak začaly ty fakt velký mrazy, tak se to ozvalo a ten loket mě bolí teda strašně. Takže co je to čerstvý, vlastně ani ne půl roku, co se to zahojilo, takže teď to ještě jako bolí díky tomu počasí, ale jinak už dobrý. Já jsem četla, že jsi začal cvičit, aby si přibral. Tak jaké máš výsledky? Teď to není úplně vidět na té bundě, ale začal jde jsem... to vidět, jo. No tak jako přítelkyně říká, že jo, tak uvidíme, ale začal jsem hlavně kvůli tomu, protože budu točit nový klip, který se jmenuje Chci servát. A už jenom ten název vypovídá o tom, že bych tam měl něco jako dělat a potřeboval jsem s tím tělem něco udělat už strašně dlouho, protože i kvůli zdravotním problémům, kvůli zádám, krk, prostě všechno bylo jako od toho prostě špatný, takže jsem potřeboval trošku to tělo nastartovat, takže se to vlastně sešlo docela v dobrý čas. Ty hraješ v divadle Broadway v muzikálu Muž se železnou maskou, kde máš dokonce 2 role v tomto muzikále. Jaké máš ohlasy na své výkony a jak třeba zvládáš kritiku? Já kritiku mám strašně rád, protože to je fakt to, co ti dá úplně nejvíc. To, že ti někdo řekne, že to je dobrý, super, že se mu líbíš, tak si za to samozřejmě strašně rád, jo. Ale když ti někdo řekne, že děláš něco špatně, nebo že já nevím, nedokončuješ slova, nebo takovýhle věci, tak to ti prostě pomůže. Takže kritika je pro mě strašně důležitá. A jaká jste v divadle parta? Já jsem tam za vámi byla několikrát a přijde mi, že jste všichni kamarádský. Je to tak i doopravdy? Je to tak, ale samozřejmě já nevím, člověk, když tam není, tak se může o něm vyprávět něco, co jako neví. Takže za mě je to super parta a jsem tam fakt šťastný. No. Za pár dnů pouštíš do světa nový duet. Podílel jsi se na něm nějak skladatelsky, nebo to všechno bylo na tom druhém? Každopádně nám samozřejmě prozraď, s kým ten duet je, že jo? Tak ten duet je s člověkem, který si říká Johnny Macheta. Je to rapper a je to výborný člověk. Poznali jsme se vlastně v jedné hudební televizi na rozhovoru a řekl jsem si, že by byl super, prostě kdyby v tom byl. On do toho šel, takže teď na tom děláme. No a autorsky jsem se na tom podílel textem, který si vždycky píšu sám. On si napsal svoji část, já svoji a hudbu napsal Honza Gajdoš a teď dohromady dáváme aranž a scénář klipu a připravujeme to celý. A jak ten klip bude vypadat, můžeš nám aspoň trochu prozradit? Můžu prozradit to, že bude fakt jako zajímavý, že tam budou střípky, no jasně, střípky a úžasný, prostě bude střípky z minulosti, a bude tam samozřejmě něco z toho rvání, Chci servát, už jako napovídá ten název, ale není to úplně jako vyloženě, že chci servát s někým nebo něco takového, je to spíš metafora. Na co dalšího se fanoušci mohou těšit? Tak já jsem chtěl v květnu vydat desku. Ale jelikož se mi navalila práce na ten čas, a tak nemám úplně možnosti ji složit, dopsat a nahrát, takže jsem ji přeložil na podzim, takže na podzim určitě chci vydat desku. V létě jedeme první festivaly, už jako solovou dráhu, na to se strašně těším. No a samozřejmě divadla, Muž se železnou maskou, Mušketýři a tak dále. Ty jsi odešel ze skupiny, jedeš si solovou dráhu. Je těžké se prosadit v dnešní době? Je to strašně těžký, no. Bohužel prostě je nás spousta, je spousta mladých zpěváků, zpěvaček, který se chtějí prosadit, chtějí se tím živit, chtějí dělat to, co je baví, takže je to těžký prostě v tom malém rybníčku prorazit a udělat něco, co tady nikdo jakoby nedělá. Ty jsi mi říkal, že jsi zadaný. Jak dlouho? Dneska máme zrovna výročí a je to 2 roky a 8 měsíců. Tak to není zase tak dlouho, já jsem myslela, že třeba 5 let. Tak pro mě je to hrozně dlouho. A není tvoje přítelkyně třeba žárlivá? Vůbec ku podivu jako není. Nevím, jestli je to tím, že je starší ode mě o 5 let, ale nějak starší. Tak to jako celý chápe a jako věří mi a děláme vlastně spolu v divadlo na tančí, takže znáte lidi, co se kolem mě pohybují, takže všechno v pohodě. Dnešním hostem byl zpěvák Vojta Drahokoupil a já už vám přeji prima víkend.